Čus lidi, vítám vás Neon.cz s dalším vlogem, který bude mít název Mobil. Vidíte moji videokamerku trošku? Tak. No, aby řekl něco k tomuhle mobilu. Jo, pokud to nevidíte, nápis. Což a ten nápis znamená Samsung, což je Samsung, je nějaká složka, která vyrábí mobil. No, tohle se koukněte. Ano, tam co vidíte, tak to nemá. Tam se nic není. Ale já bych pokročil dál. Na mobil můžem kašlat. A můžeme se přesunout dál. Not sure I understand this road. To by stačilo. Máme se jdeme tady. Tyhle, no. To je dobrá písnička. I just wanna feel feel the whole life. I got so much life. Tak, teď všechno skoncujeme. Všechno jsme skoncovali a myslím, že se můžeme přesunout dál. Jo, ještě rozjebat tenhle mobil na kousky. Čím? Abyste to viděli. Vidíte to? Je to otevřená tužka. Mobil stále žije. Je jedno, jak to vidíte. No, pardon, tahle pistole. Tímhle. Pardon. Mobil stále žije. Teď něco pořádného. Stále žije. Dobra, jeden tu berem. Vražedná puštička. Porosátku. Tak pojď. Já si dosunu klávesnici. Tak, přeběkal. Mobil stále žije. Je to otvíránka tady. Já to vidím. Mám si srandu. Co je tady to? Tady. Teď tohle. Tak čus, já myslím, že vám to mohlo stačit. Můj odolný mobil stále přežívá. Čus.